Cože? Ty mi dáš jenom 4000 za fichtla? Za takovou leštěnku? No tak to teda... Ať jí do prdele, vole. Už se nikdy ne. Možná to pojede, protože... Kola se kroutí dál. Ale je tady jeden pruser. Motor už v práci vstal. Kurva, co teď s tím? A neboj se, to pojede. Ale plán je asi takový. Dlouhá je noc. Ej kámo, ty prý říkáš, že jsme starý, jo? Tak já ti to kámo jako vysvětlím, jako my. My ještě nejsme starý. Kámo, když ti to nejede, tak přijď ke mně a... Jako opravit něco na tomhle stroji, jako... Tohle není žádná prdel, to se musí umět. Hej lidi, víte proč jezdím na tomhle? Protože... Rychlou a zběsilou jízdu, tu já mám na háku. Tak jo lidi, tohle je konec videa, doufám, že se vám to líbilo. Nezapomeňte dát like, pokud se vám to líbilo. A kdo je tady novej, tak určitě ať dá odběr. A kdo by chtěl napsat nějaký komentář, tak ať ho napíše. Díky moc, že mě sledujete, odebíráte. A čus.